Ahoj, vítejte pod víkem. Dneska si uděláme opět unboxing, ale trošku jiného ražení než běžně. Standardně otevíráme rovnou hry. Dneska si otevřeme balík, který obsahuje nějaké hry, ještě nevíme jaké. O co se jedná? Jedná se o akci, kterou pořádá slovenský obchod i který nabízí tzv. mačky vo vreci, což je v podstatě zboží, u kterého zaplatíte nějakou hodnotu, a nevíte, jaké hry za tuto hodnotu dostanete, jen víte to, že uvnitř v té krabici, v té vreci, v tašce, naleznete alespoň dvojnásobek toho, co jste zaplatili. No a aby to nebyl úplně výstřel do tmy a nějaký výprodej skladu, což to rozhodně na to nevypadá, tak vyplníte i právě nějaký formulář, kde napíšete, co vás baví, co si představujete za hru, co hrajete, v kolika hráčích hrajete, jak obtížné si to představujete. No a oni vám právě podle toho nachystají balíček právě pro vás. Tyhle mačky v ovreci nabízí ve třech velikostech, mají malou milou, trednou šikovnou a velkou odvážnou. Plus letos ještě zavedli školou povinnou, což znamená taková dobročina, kdy zaplatíte, myslím, že 10 euro byla školní povinná a zadáte nějakou organizaci, kolů a podobné věci a oni právě jim pošlou pak právě balík s nějakýma hrama. Já jsem si objednal dvě mačky vo vreci. Obě dvě by měly být v tomhle v tom jednom balíčku a pořídil jsem malou milou a střední šikovnou což znamená 10 a 20 euro. Ta velká odvážná, ta je za 35, ale do té jsem tentokrát nešel. Vidím, co najdu tady vevnitř, třeba mě to ještě naláká a přece jenom ještě něco doobjednám. Tak, mohli bychom si říct, co zhruba jsem si zajednal, jakým způsobem jsem vyplnil formulář. To znamená, teďka nevím, která byla ta malá a která byla ta střední. Každopádně, jedna měla být určená ideálně pro dva hráče, druhá měla být určená pro skupinu 2 až 4, nejčastěji 3, ale aby to bylo hratelné od 2 do 4. Tím jsem si tak trošku říkal, že jedna tam bude ta, co pokryje nějakou standardní herní skupinu, a druhá by mohla být třeba čistě dvojkovka. No uvidíme. Náročností zase jsem. Polil dvě různé kategorie a to jedna z nich by měla být čistě pro náročné hráče, druhá byla variabilnější pro náročné, anebo tam byla ještě kategorie o něco obtížnější než osadníci a karkason, takže jedna by měla být echt náročná a druhá může být buď náročná, anebo právě o něco málo přístupnější. Já jsem to už moc nespecifikoval až na témata, kdy já mám témata, která mám hodně rád a témata, která opravdu nemusím a nerad bych, aby mě došly právě ty, co úplně v podstatě nemusím, takže jsem zadal, že ideálně témata, která jsou ty pro mě ideální, jsou vesmír, sci-fi a různé staré civilizace, Egypt, Řím, Řecko, vikingové, něco takového. Naopak Ta témata, která rozhodně nemusím, tak je western, kovbojové a fantasy. Takže různí elfové, drakové. Hm. Takže to byly témata, která v podstatě pro obě dvě ty varianty maček byly specifikovány stejně. No a tak nezbývá, než se teda do tohohle z toho balíku podívat, co se v něm skrývá. Dvě hry by tam měly být určitě, možná jich tam bude víc, uvidíme ale podle velikosti bych jich tam víc než dvě asi netypoval, jestli tam nebudou úplně nějaký malinká krabičky. Standardně otevírám hry čistě za pomocí rukou, tentokrát do toho úplně nepůjdu, abych tady nekousal izolepu zubama a podobně, takže vezmu na to nůž. Tak, tady máme nějaký letáček, fakturu. A následně už to tady na nás kouká, takže máme tu hru Forum Trajanum. No, to je autor Felt, toho můžeme znát jako autora Notre Dameu nebo třeba Castles of Burgundy. Takže nás tu určitě čeká nějaké euro. Obtížnost tady je 12 plus věková hráči 2 4, takže to všechno asi vyhovuje. Hra tady píšou půl hodinky na hráče, vypadá to tu na spoustu dřevěných míplíků, což já rozhodně můžu. Dřevní míplíci to jsou rozhodně lepší varianty než plastové figurky tématem stará civilizace, to by asi vyhovovalo. Tady máme Řím, Cezara, Trajana. Takže eh, Cezara, sám Cezara, ne, císaře, nebo jak by se jmenoval, prostě nějaký ten vládce Říma. Myslím, že Trajan byl vládce Říma. A každopádně tady, tady budeme nějaké euro, Rozhodně se spoustou komponent. Krabice těžká, velká. Takže spoustu toho tady bude. A tady máme další, kdy na výku v podstatě nic moc nevidíme, kromě nějakého človíčka, ale připadne mě povědomý, to znám asi tu krabici a hra korio. Tak to tak nějak tuším, o co se jedná. Koryo je karetní steampunková hra, která tam budeme dělat různé set kolekce, set collection karet, budeme vykládat tak, aby jsme na konci hry měli nějaké sady, které co nejlépe oskórujeme. Tak, co to tady furt odkrývám, takový praporek, tak to je v podstatě od ihriska odkaz na stažení v tomto případě slovenských pravidel. Se dostáváme vlastně k tomu, že já jsem si zajednal, že chci hry, které jsou buďto české, slovenské, případně jazykově nezávislé s anglickými pravidly, že to nějak jako asi překoušu někomu řeknu, ať mě to přeloží. Každopádně tady máme přiložená i na stažení pravidla, takže korio je rovnou hratelné. Forum tránum to asi nejdřív budu muset předat pravidla nějakému dobrákovi, který mi je přeloží. Takže na tuhle jsem koukal už někdy, ta je ta by mohla být zajímavá, no, už se těším, už se těším. Tak ještě než se s váma rozloučím, tak bych chtěl pochválit GLS. -ko, což byl dopravce, který mi to dopravoval a úplně jako pro mě nepředstavitelný, protože kdo jste zvyklý na českou poštu a podobně, tak, nebo i PPL, zásilkovny, všechno to trvá jako dva dny určitě. Každopádně GLS to zvládlo, jsem sledoval trekování balíků a v podstatě od okamžiku, kdy dostali ten balík do ruk na Slovensku, tak ke mně do Brna se dostal tenhle balík za necelých 18 hodin, což naprostě věc, u které jste natěšení, co je vlastně vevnitř a když jste měli dva dny koukat, jak balíček putuje někde, tak to by vás z toho kleplo, takže tohle je to úplně bezvadný. Tak já jsem rozhodně spokojený tímhle děkuju Ihrisku za to, že takovouhle akci dělá a dá si s tím tu práci a vybírá pro jednotlivé hráče jednotlivé hry, tak aby jim sedli podle jejich přání a přeju jim, ať mají ještě spousty a spousty spokojených zákazníků, stejně jako jsem spokojený já. Zároveň se tímto loučím s vámi, se všemi s mými diváky pro tentokrát a zase někdy příště u dalšího videa. Víkem, mějte se krásně, ahoj.